Burčákovým slavnostem kromě bohatého programu patří bohužel i omezení a komplikace v dopravě. S rostoucím počtem návštěvníků slavností úměrně roste také poptávka po parkování. Proto město Hustopeči v letošním roce připravilo pro návštěvníky velké záchytné parkoviště, a to v areálu společnosti Agrotec. Jedná se o celkem rozsáhlou parkovací plochu, která bude zajištěna zaměstnanci, kteří budou koordinovat parkování, navádět návštěvníky a postarají se i o nějakou takovou základní bezpečnost. Parkoviště pojme až 400 vozů a je označené velkými světelnými panely, aby bylo dostatečně viditelné pro vozy přijíždějící ze všech směrů. Jedna je umístěná při sjezdu dálnice D2, těsně před kruhovým objezdem Hustopečích, druhá je na silnici 425, která by měla na parkoviště navést všechny účastníky, které dojedou z obcí směrem od Brna. Město Hustopeče apeluje na všechny návštěvníky, aby tohoto parkoviště využívali a nepokoušeli se vyjíždět do uzavřeného centra města. Město Hustopeče jako pořadatel Burčákových slavností samozřejmě nachystalo i další záložní parkoviště, které jsou označeny přenosným dopravním značením. Vždy je tam symbol parkoviště a šipky, které účastníky navedou, ale parkovací plochy v centru města budou přeplněné, bude hustá doprava, mohlo by dojít prostě k nepříjemným dopravním situacím.